Tak, já vás tady moc dneska vítám. Já zahájím rodičovskou besedu. Letošek bude opět o trošičku jiný. Jako každý ročník se snažíme trošku upgradeovat. Takže jsem sehnala další tři veganské rodiče, kteří představí své rodiny. A myslím, že každý z nich má, kromě toho, že je vegan, ještě je spoustu dalších zajímavých podtémat, která stojí za to si vyslechnout. Takže já bych vás poprosila na úvod, jestli byste stručně představili vaše rodiny, kdo jste, odkud jste, a kolik vás je, a třeba už rovnou i jak jste k veganství přišli. Já tady nechám něco kolovat. Takže já všechny zdravím. Jmenuji se Lenka. Na mé levé straně je Marvin, má 7 roku. A na mé pravé straně sedí Niels. 5 let. Má 8 roku. Přijeli jsme z Rakouska, kde bydlíme ve Vídni. Vegané jsme teď přibližně 1,5 roku. Předtím jsme byli 1 rok vegetariáni, takže poměrně ještě krátkou dobu. Patříme ještě spíš mezi taková ta vegánská mláďata. K dalším členům naší rodiny, kteří se k nám připojili nebo se stali společně s námi vegán, je i můj manžel, který sedí v druhé řadě, Gerold. A to by tak v podstatě bylo. Dávám dál. Tak, já zdravím, jsem Helča, jsem z Mostu, vegánkou jsem zhruba 10 let, z toho asi 6 let vlastně se přidalo ještě vegetariánství, takže dohromady nejma jsou si 16 let. Mám v publiku dceru v první řadě Nelinku, která je veganka od narození, její 10 let, takže úplně to byl úplně ten počátek vlastně toho veganství, který vlastně spousta lidí ještě vlastně jako nevnímalo a bylo to i docela složitý pro nás. K veganství jsem se dostala vlastně díky své dceři v době kojení, kdy jsem vlastně dostala takový impuls, kdy vlastně jsem se jako stotožnila vlastně během kojení s tím, že jsem si uvědomila, že vlastně to mléko patří mému děcku. A tím pádem jsem vlastně jako pochopila to, že i jakékoliv mateřské mléko patří tomu děťátku vlastně, co je přímo od té matky vlastně, takže vlastně kráva versus telátko a tak dále. Můj bývalý přítel vlastně byl vlastně posléze také vegan, takže jsme to dávali nějak dokupy celých 10 let společně. No a tak asi tak, předám slovo. Tak já jsem Markéta, mám syna Mojmíra a dceru Mariánku, ta má 3 roky. Mojmír bude mít 1 rok za chvilku. A já jsem vegetariánka asi od 15, to znamená 17 let. A veganka v podstatě 3 roky, předtím jsem to zkoušela ještě na nějakou dobu. A taky to souvisí, ten můj přechod k veganství, s kojením, asi podobně jak Helča, že jsem řešila, co budu dávat dceři, jaký budou příkrmy. A víc jsem se zajímala i o tu etiku. A tak já jsem se rozhodla pro veganství. Manžela jsem inspirovala, takže taky přešel na veganství, takže v podstatě ty 3 roky, co se dcera narodila, tak jsme vegani. A jsme z Brna, ale žili jsme od narození dcery a nějakou dobu předtím v Anglii. A v Česku jsme teď zpátky přibližně 1 rok, takže ty první roky veganství a výchovy naší první dcery jsme prožili v Anglii. Já tady mám ještě jeden záložník.
Já bych se ráda zeptala na tu fázi toho přechodu na veganství, jestli si vzpomínáte, protože to je třeba hodně zajímavý u Lenky, kdy přecházela celá rodina a s většími dětmi. Často vím, že tohle rodiče řeší, že pokud nějak stravujete děcko od miminka, tak ono je na tu stravu zvyklé. Zatímco když prostě 5, 6, 7 let je zvyklé dítě něco jíst a vy mu pak najednou předložíte jako čočkovou pomazánku, že to teď bude jeho jídlo, tak nemusí být tak nadšené. Takže mě by hodně zajímalo, jak se u Lenky dařil ten přechod, jak to šlo, jak si kluci zvykli. U Helču bych v této fázi možná taky poprosila, jestli by nám nepopovídala, jak to vypadalo před 10 lety. Protože to si myslím, že si dneska málo uvědomujeme, že ta situace byla před 2 lety jiná, před 5 lety jiná a před 10 lety asi úplně nepředstavitelná, co se týče přechodu na veganskou stravu. Takže jestli by k tomu něco neřekla. A vy jste přecházeli v té Anglii na veganskou stravu nebo až tady? Takže v Anglii. Takže jestli máte k tomuhle něco, jak to šlo, jestli to šlo dobře, co byl problém? Jo? Tak můžeš, Lenko? Takže na veganskou stravu, teda nejdříve na vegetariánství, později na veganskou stravu, jsme přešli hlavně ze zdravotních důvodů, to byla naše původní motivace, protože brzy po narození u našeho syna, Nils, byla stanovena diagnóza genetické vady, kde mimo jiné problémy je také zvýšené riziko onemocnění rakovinou. Takže jsme se začali zajímat o nepřímo alternativní cesty, ale o možnosti, jak by se tady tomuto onemocnění dalo předejít, zabránit. Se možná nedá, ale sledili jsme spoustu dokumentů, dívali jsme se na filmy, četli jsme studie, zkoumali, co je všechno možné, jaké jsou vůbec možnosti. A v podstatě všechno, co jsme se dozvěděli, co jsme zjistili, vedlo k tomu, že konzumace masa nebo mléčných výrobků riziko z rakoviny zvyšuje. Takže jsme nejdříve vynechali maso. Brzy poté u Nilse propukla alergie na mléčnou bílkovinu, takže jsme automaticky vynechali i mléko, takže ten přechod byl i určitým způsobem potom vynucený a nebyl tak těžký. A po přibližně roce jsme si řekli, proč nevynechat vůbec všechny živočišné složky, proč nepřejít přímo jen čistě na rostlinnou stravu. A to už jsme viděli i první úspěchy, viděli jsme, že dětem se opravdu skvěle daří, že nám se úplně zlepšilo zdraví, celkový stav a že nám děti vzkvétají. No a takže tím pro nás ten přechod nebyl tak příliš těžký. My jsme v podstatě už jsme odjakživa jedli spoustu zeleniny, spoustu ovoce, dříve maso k tomu, ale tím, že náš jídelníček byl odjakživa velmi pestrý, nebyl to takový problém pro nás potom přejít na čistě rostlinnou stravu. Takže já vlastně už jsem tady podotkla to, že jsme se stali vegany teda před 10 rokama. Ta cesta vlastně byla vlastně v době toho kojení, kdy jsem vlastně došla k nějakému uvědomění, kdy vlastně jsem se vlastně jako vžila do té situace vlastně těch savců. Tím pádem vlastně jsem si všechno představila, jaký to asi pro tu kravičku nebo ovečku nebo cokoliv, jakýkoliv zvíře prostě musí být, když ztratí to mládě. A ta doba toho vlastně kojení, vlastně, že ta matka nemůže být s tím vlastně miminkem. Takže to pro mě byla vlastně jasná odpověď. Takže vlastně můžu poděkovat své dceři Nelince, že vlastně mi dala ten impuls. Vlastně na to konto vlastně se přidal i otec, protože vlastně se mu to ani neměla potřebu vlastně nějak zdůrazňovat, bylo to prostě pro něj jasný, ale to rozhodnutí vlastně bylo jakoby na mě.
On se pak jako ve svaz jenom přidal. Takže jsme tou celou cestou vlastně těch 10 let jako by šli spolu. Ta doba byla hodně složitá. V té době vlastně, jelikož pocházím z menšího města, tak jsme tam neměli asi ani žádný zdrávky, takže nebylo jako ani přístup vlastně k ničemu, kde bychom jako sehnali nějaké potraviny. Jako maximálně, na co jsme třeba narazili, tak byla tofu a soja, což byl ten základ. Ale všude vlastně v supermarketech měli taky ty rostlinné kaše bez mlíka, pohanka a tak dále, takže to se dalo. A vlastně tím pádem vlastně, že vlastně Nelinka nechodila do školky, protože nám ji tam z nějakého důvodu tvrdili nám, že to je z důvodu hygienického. Nesměli jsme nosit ani jídlo, ani vlastně nebyla přizpůsobená jejich jídelna k tomu, aby nám Nelince vařili. Tak jsem byla s Nelinkou do 6 let vlastně doma. Takže i tak jsem vlastně měla přístup vlastně k internetu, takže spoustu věcí jsem vlastně jako řešila a vymýšlela různé recepty. Začala jsem se potom hodně zabývat i jako o zdravotní věci, i když mě hodně spojovaly spíš ty etický a spojují mě jako víceméně dodnes, víc než to zdraví. Samozřejmě u Nelinky je to jiný, protože ta je ve vývoji, takže se tím zabývám mnohem víc, že u mé dcery. Tím jsem vlastně ale nechtěla říct, že jako by mi zdraví bylo celkově úplně jedno, jo, to ne, ale je vlastně pro mě důležitější, jak jsou na tom ty zvířata. Abych řekla pravdu, tak já už si moc ani nevzpomínám, jak to vlastně bylo těžký, protože těch 10 let to už je vlastně jako velká doba. Takže spousta věcí mi úplně uniká, když se nad tím teďko zamyslím, tak vlastně ani nevím, jak jsem to vlastně zvládla, ale zvládla prostě. Bylo to, pro mě to bylo prostě přirozený. Já jsem tam nehledala jako žádný velký věci. Prostě já jsem v tu chvíli měla pocit, jak když jsem napojená prostě nad něco úplně jako nadpřirozenýho a vlastně šlo mi to jakoby samo. I když vlastně většinová společnost mi dala víceméně jako tam spíš dala zabrat. Že ať už jsou to jako instituce jako školství, tam jsem měla jeden jakoby už v té době nějaký problém se školkou, pak se tam vyskytl problém vlastně v nemocnici, kdy Nelinka onemocněla nějakým virem, prostě klasickým, jako každý dítě onemocní, jednou za čas nějakou virózou. Takže jsme pak byli hospitalizovaní vlastně jakoby v nemocnici. To k tomu se asi pak ještě dostaneme, nejít už. Takže to bych tady asi ještě jako nerozbaloval tohle téma. A jak říkám, no, myslím si, že to není vůbec těžký v dnešní době. Asi bych tím ukončila tuhletu jakoby věc. Kdyby cokoliv jste jako chtěli v tomhle tom jakoby vědět, i co se týče toho období těch 10 let, já ráda odpovím, já se akorát teď každopádně nedokážu vzpomenout na nic konkrétního. Ona hrozně ráda období omluvu a vůbec se to nepamatuje. To určitě si schovávejte dotazy, my budeme mít minimálně 30 minut na závěr, možná i víc, takže jak vás cokoliv napadne, tak bude na závěr jako opravdu beseda, diskuze. Momentálně tak hopkáme, že vás nenechám asi teďka rovnou se ptát, to už bychom se úplně rozhopkali. A jo, ještě jsem jenom chtěla podotknout, teď jsem si vlastně vzpomněla, že to je takový zajímavý, že byste se mě možná i na to zeptali prostě později, že vlastně, jak jsme Nelinku třeba přivedli na to, aby pochopila to, jaký to je vlastně vžít se do té situace toho zvířete. Já jsem si vlastně počkala na dobu, kdy Nelinka vlastně už uměla dávat dohromady jakoby nějaký věty, což znamená, že to dítě už vám vlastně plně rozumí. Jak už vlastně začne říkat větu, který neobsahují dvě věty jako sloveso a podstatné jméno. A už je to jako celkově jako delší věta, což třeba Nelinka začala mluvit jako velmi brzo. Myslím si, že dávala věty už třeba v roce dohromady. Tak pak vlastně my jsme jí sehnali, nebo pořídili jsme jí pejska v té době. Bylo jí asi rok jí byl. Tak vlastně to štěňátko s náma vyrůstá do dneška. Už je to jako větší pes, už je to stařenka, dá se říct, 10 let. Tak vlastně my jsme jí vlastně na tom pejskovi vlastně demonstrovali to, co vlastně, k čemu vlastně jako dochází v té době, než se to zvíře vlastně jako dostane na ten talíř. Takže vlastně ona tím pádem, jak si jako vyvinula tu vazbu k tomu štěňátku, tak právě potom vlastně jsme využili toho, že
že v té demonstraci toho vlastně, jak se to vlastně jako dělá všechno, takže tam jako jsme třeba vymysleli to, že jsme ji vzali, ono to možná bude vypadat drasticky, ale ono to tak drasticky nebylo úplně. Byla to trošičku léčba šokem, ale myslím si, že Nelinka to dala v pohodě, jako, že jsme vzali to štěně vlastně a začali jsme ho strkat jakoby do trouby, že se jako to zvířátko nejdřív musí upíct a tak jsme jí to jako přednesli, že vlastně to, to štěňátko vlastně jako trpí, než vlastně přijde na ten talíř. Samozřejmě Nelinka jako nechtěla, že jo, bránila se tomu, no a v tu chvíli asi jako pochopila, že to není jenom o tom mase na tom talíři, ale že to skutečně jako něco, co vlastně žilo a mělo vlastně jako právo na to jako žít. A že vlastně jako, a od malička vlastně jsme jí říkali jednu neustálou větu dokola, že vlastně zvířátka jsou naši kamarádi a i vlastně ve večerníčkách a tak jako v těch různých jako pohádkových věcí jsme jí jako zdůrazňovali, protože vesměs jako všechny ty pohádky jsou vlastně o zvířátkách, i ty večerníčky, tak vlastně to byly ty naši kamarádi, že jo, kde jsme jí jako poukazovali vlastně to, že na to, že jsou to jedni z nás, takže tohle to jakoby jsem v tu chvíli, nebo s mým bývalým přítelem, jsme to jako vlastně takhle dělali, no. A v tu chvíli jako jsme věděli, že máme vyhráno, no. Tak náš přechod na veganství, já jsem vegetariánka z byla jsem vegetariánka z etických i ekologických zdravotních důvodů a kolem mě bylo strašně moc vegetariánů a kdyby kolem mě bylo víc veganů a motivovali mě k tomu, tak já bych už dávno byla veganka, ale já jsem jaksi neměla jsem nějaké nakopnutí k tomu udělat ten další krok, že mě přišlo ti lidi kolem mě, pro ty to bylo už dost, tak jsem prostě byla v takové společnosti, že to jako už stačí ten krok. A že to mlíko je vlastně v pohodě, ale pak jsem si začala číst hodně o makrobiotice, tam teda tu etiku nějak neřeší, ale je to hodně o zdraví a tam mlíko prostě nepřipadá moc v úvahu. To pro mě bylo takové zamyšlení, že jestli to vlastně je vůbec zdraví. A ta etická stránka, taky jsem si o tom začala hledat, nějaký videa, dívala jsem se hodně na Vegan Fighter, a viděla jsem asi dvě videa a stačilo mi to k tomu, abych prostě si řekla jasně, že teď už to jíst nebudu a nebudu to jíst ani naše děti. A ještě předtím, než jsem jasně si řekla, že tohle už ne, tak já jsem byla vlastně doma, byla jsem těhotná, pak s tou malou dcerou a tím, že jsem já nakupovala jídlo a jedla jsem jen to, co jsem si nakoupila, tak já jsem postupně nějak přirozeně si těm výrobkům vychybala, když jsem stála u toho regálu se sýrama a jogurtama, tak jsem si řekla, ale radši koupím něco jiného, že já vlastně jsem ta, kdo vybírá, co budeme mít doma. A tak postupně jsem pak zjistila, že třeba ten sýr koupím jednou za měsíc a pak jsem si řekla, no prostě už ho nebudu kupovat vůbec. A byli jsme v té Anglii. Pro mě bylo trošku těžké ze začátku najít, kde koupit ty potraviny, co znám z Česka, kde koupím ve zdravé výživě. Některé potraviny tam trvalo mi dlouho, než jsem našla, kde se to dá koupit a spoustu věcí jsem si vozila z Česka. Ale jinak to pro mě problém nebyl. My jsme tam neměli nějak moc přátel nebo nějakou komunitu, takže jsem si to prostě dělala podle sebe, jak jsem chtěla. Měla jsem různé knížky o veganství, o makrobiotice, která mě teda motivovala hodně. A tak jsme si to tam dělali pro sebe. Tak já jsem ještě zapomněla říct, že my jsme tady všichni takový indisponovaní dneska, takže abyste jako to brali s rezervou, protože s Markétou jsme se dneska ráno bavili, jestli vůbec dorazí, protože je silně nachlazená. Lenka říkala, že vůbec na veřejnosti česky se necítí jako mluvit, že už radši píše, než mluví, a takže se jí těžko jako vyjadřuje takhle. Takže to bude muset jako zachránit Helča asi. Nakousli jste strašně moc věcí, které jsem chtěla řešit speciálně, takže se budeme různě cyklicky vracet. Možná bych, a ještě navíc kluci jako přijeli s tím, že by nám hrozně rádi popovídali,
Takže pokud by vás napadaly otázky i pro ně, tak oni jsou jako připravení, chtěli by moc. Já doufám, že taky mě pak nějaká napadne. Ale zatím mám samý ty pro maminky. Takže si střádejte i otázky jako pro 7- a 8-letého vegana rakouského. A možná bych se teda vrátila k těm lékařům teďka, protože Lenka vlastně říkala, že jedna z těch hlavních motivací tak byla zdravotní, což je určitě hodně zajímavý. A zároveň Helča říkala, že tam byl někde nějaký problém. A vím, že vy jste taky měli pediatry, nebo během těhotenství si řešila setkání s britskými lékaři, že? Takže jak se dívali lékaři, když jste oznámili své veganství, nebo veganství v těhotenství, nebo veganství pro vaše děti, jaké máte historky? A jak to dopadlo, Lenko, vlastně s tou taktikou, co jste zvolili? Takže já k tomu, co jsem předtím povídala o naší motivaci, mě později ještě napadlo, že to, co jsem v podstatě chtěla říct, jsem nakonec neřekla. Že to, co jsem popisovala, zdravotní důvody, to bylo to, co nás původně, ta první motivace k veganství. Jenže když jsme se o veganství a tenhle způsob života, nejenom stravy, ale celého života začali zajímat, tak jsme úplně automaticky byli konfrontovaní s tím, s katastrofou, co se děje ve světě, jakým způsobem se jedná se zvířaty, s živými tvory, jaký strašný dopad mají velkochovy například na naše životní prostředí. Měl zpět. Takže k té naší původní motivaci, která samozřejmě zůstala, se přidali i další a další a další, spousta nových motivací etického původu to potom, kdy se z toho později vyvinulo i to, že například děti berou na různé demonstrace, diskutujeme o různých tématech chovu, o tom, já ani nechráním před tím, aby se nedívali například na některé dokumenty, které jsou dost hrůzné. Díváme se i třeba na to, jakým strašným způsobem se zvířata zabíjí. Potom o tom, kolikrát dost dlouho diskutujeme, probíráme to. Takže to jsem chtěla ještě dodat. Jinak, co se týče lékařů v Rakousku, jak to všeobecně chodí, nemohu moc říct, ale jaké zkušenosti mám sama, v podstatě pozitivní. Náš Niels, ten je lékaři sledován, má každý rok obrovské vyšetření, kde musí projít MRT, ultrazvukem. Lékaři ví o tom, že jsme přešli na veganství a v podstatě nám fandí. Fandí nám a někteří, setkala jsem se dokonce i s lékařem, který řekl, že to já bych taky rád chtěl, já to jenom prostě nedokážu. Náš dětský lékař, ten, když jsme byli, nechali jsme u dětí nechat například udělat obraz krve, protože jsme chtěli po přibližně roku veganství zjistit, jestli je u nich vše v pořádku. Chtěli jsme mít jistotu, jestli mají dost B vitamínu, D vitamín, všechno možné, železo v krvi. Krevní obraz byl úplně perfektní. Lékařka, která nás zrovna ošetřovala, která se o děti starala, nejdřív byla trošku vyděšená tím, když jsme jí řekli, že jsme vegáni, protože se nás ptala, proč to chceme vůbec, krevní obraz u dětí. Když jsem jí vysvětlila důvody a naše přesvědčení, z jakých důvodů, proč jsme na vegánství přešli, tak v podstatě přesto, že na začátku byla proti, tak řekla, že se o tom bude informovat a že si získá informace. A při probírání potom, při posuzování našeho rozboru, už byla v podstatě dost pozitivně nakloněná a v podstatě nám taky fandila. Jinak máme ještě jednoho dětského lékaře, za kterým chodíme například jenom v takových případech, že potřebujeme nějaké potvrzení, co se týká například výživy ve škole nebo dříve ve školce. Ale co se týče lékařů, tak ty vidíme vlastně strašně zřídka.
protože děti jsou, skoro vůbec nikde nejsou nemocné. Jo? Takže, to začít. Takže první vlastně věc, kterou jsme řešili, tak to bylo vlastně takhle. Já bych začala asi tak, že já jsem se teda nikdy nebála říct jako lékařům, že jsme jako vegani. I s tím jsem šla vlastně k doktorce, vlastně k Nelince pediatričce, kde vlastně poprvé, když jsme byli jakoby se zaevidovat nebo zapsat, tak jsem jí to teda jako neříkala. Ale pak vlastně v době, kdy už jsem přecházela na plnohodnotnou stravu, jakoby, že už jsem měla vlastně to kojení jenom jako, nebo jak to mám říct, když jsme přecházeli na pevnou stravu vlastně, že už tam vlastně muselo být v té stravě i to, nejenom to mateřské mlíko, tak pak jsem se vlastně jako i doktorce zmínila o tom, že jsme vegani a že si nad tím pevně stojím. A že vlastně Nelču chci už celý život stravovat jenom vegansky, tak s tím samozřejmě nesouhlasila. Nelča se asi ve 2 měsících začal vytvářet atopický ekzem, což teda původně nám tvrdili, že jako u malých dětí je to prostě skoro běžný, že to některé děti prostě mívají. A že je to jenom otázka toho, že vlastně ty děti si vlastně pomalu zvykají na ty vnější vlivy a i, že to těličko není vyloženě přizpůsobený na tu stravu jako takovou a že se tím vlastně jakoby rozvíjí celý ten metabolismus. To jsme vlastně řešili s paní doktorkou z začátku. Nelince byly asi 2-3 měsíce, ale začala Nelince podávat kortikoidní mastě, což jsme okamžitě zavrhli. Takže jsme se přesunuli pak jiné jako pediatričce, která byla trošku alternativní a do dneška pracuje s homeopatikama, tak jsme si říkali, OK, ta by mohla být jako shovívavější a mohla by nás jakoby pochopit. Ale tam jsme taky vlastně narazili, ale už byla víc jako otevřená, i když to bylo vždycky jako, ale víte, ale stejně to maso, jako zkoušela to. Ale když se pak jako dozvěděla, že já se nedám a že vlastně jako těch argumentů mám tolika, že vlastně ani sama ona nevěděla vlastně, jak na to reagovat kolikrát, že měla jako zajet jenom nějaké jako věci, které se naučila kdysi, které vlastně ty lékaři vlastně se do dneška jako nějak jako jinam, mám pocit, ani nerozvíjí, když sami nechtějí, furt jsou jako někde stojí, někde ještě za do bolševismu a vlastně jako neberou si nic jako z té novodobé medicíny, tak jsem pak si říkala, jako, proč bych jako nemohla mít jako pravdu i já. Že? No a tím pádem vlastně jako, že když vlastně se mě ptala doktorka, a kde bere tohle Nelinka, kde berete tohle a tohle, jako třeba jsme řešili otázku vápníku, tak jsem jí třeba, to bylo taky takový vtipný, tak jsem jí řekla, že třeba vápník je v tomhle a zdůraznila jsem vlastně, jako, že nejvíc jeho asi v máku a že vlastně i ten mák vlastně pokrývá denní jako příjem, který by mělo jako, no mé, i dospělí, i dítě, jako vlastně má to ještě jako nadprůměr vlastně nějakých ve 100 ml. Je toho ještě víc toho vápníku v tom máku než v mléce. Tak se tak jako pousmála a říkala a odpověděla mi na to. A víte, jak jako dopad ten Honzík s tím ranečkem na těch zádech? Tak jsem jako nechápala. Tak jsem si vlastně říkala, jako, to tím jako chtěla říct, aby třeba jako nezblbla Nelča, nebo jako, vůbec jsem nepochopila jako doktorky argument. Nějak jsem to přešla, když se mě ptala na jako jiné věci ohledně třeba železa, tak různě jsem jí odpovídala, tak jako, a teď už nás třeba nechává úplně bejt. Jo. Takže jsme vlastně zjistili, že k doktorce jako není potřeba vůbec chodit, dokud Nelče je zdravá, takže to máme jako nějak vyřešený. No a pak jsme se vlastně dostali do toho problému, o kterém jsem tady už zmínila. To vlastně byl problém ne v tom, že by Nelinka onemocněla, ale v tom, že jsme byli v nemocnici, kde jsme byli hospitalizovaní s klasickým nějakým virem. Byla to normálně klasická viróza, kde akorát trvaly horečky díl jak 3 dny, což není asi úplně jako běžný, tak si nás tam jako nechali na pozorování. No a strašně se teda divili, že Nelince 9 měsíců a já ji stále kojím. Jo? Jako jak je to možný, že v 9 měsících vlastní dítě ještě kojím. Že vlastně jako, proč teda nedávám ten sunar už a tak jako. Že vlastně může být závislá jakoby na mě a na mém vlastně prsu.
a že to vlastně není normální. Takže nám tam začaly jako spát různé jejich jako příkrmy a začaly nám tam vařit vývary z masa i s tím, že jsem jí teda řekla, že jsem já veganka už asi třeba nevím rok nebo 9 měsíců, to asi není úplně důležitý. A že Nelenka vlastně jako přechází už druhý měsíc vlastně na stravu, jako na pevnou stravu a že vlastně chci do budoucna stravovat taky vegansky, tak se nad tím pozastavila. Jediný, kdo se nad tím vlastně pozastavil, byla doktorka dětského oddělení. Nikdo to jiný jako samozřejmě neřešil. No a když k nám potom přišla jako vizita, velká vizita, tak se paní doktorka strašně jako naštvala a musela to jako přiběhnout říct ostatním jako těm doktorům, tomu personálu. Takže se okolo nás udělal jako velký hlouček. My jsme stáli ve prostřed s mým bývalým přítelem a ještě na posilu přišel, vlastně už jsme to dověděli dopředu, že asi se bude dít nějaký problém. Tak přišel nás jako posílit ještě jako kamarád. Tak se kolem nás udělal jakoby na chodbě strašně velký hlouček. Celý vizity. A oni nám pokládali různé otázky, takže jsem si připadala, jak když jsem tam někde ne kvůli jako nemoci najednou, Nelenky, kterou má jako řešit, ale najednou jako nějaký člověk, který je za prý buď nezodpovědný ke svému dítěti, a nebo mi to přišlo spíš, jak když nás tam jako testují vlastně úplně na něco jiného. No a v tu chvíli vlastně jsme tam vysypali taky tak velké argumenty, že vlastně pan doktor primář na nás vyrukoval s tím, že můžeme být stresně stíhaný za zanedbání péče jako dítěte. Tak jsme na to odpověděli stylem, že naopak oni můžou být trestně stíhání za to, že nás tam drží už místo třeba zhruba týdne, tak asi 10 dní a že vlastně neřeší vůbec jako nemoc, ale vlastně nás samotný a naše veganství. Tak se pan doktor jako tak nějak jako stáhnul zpátky, najednou jako začal nám kejvat na všechno, co jsme tam zhruba řekli. A když jsme jako vlastně mu řekli, že vlastně nemá žádný smysluplný argument proti veganství, že naopak jako pořád dokola jede nějaký jako zvláštní fráze, který známe úplně všichni, tak nás nakonec teda nechali bejt. S tím, že teda když nás propouštěli domů, tak mám ve zprávě propouštěcí napsáno, že můžu být trestně stíhaná za zanedbání péče dítěte a to mám prostě na papíře. Jelikož tohle se snad asi nestane, myslím, že teda ne. Nedoufám v tom, ale jsem o tom přesvědčená, že to prostě nestane. A navíc jako je už i tolik veganských právníků, že vím, že by za mnou stály pevně i nohama i nevím čím vším, tak se toho vlastně jako vůbec nebojím. Myslím si, že akorát lékaři využívají podle mě jenom ty svý obrovský autority, kterou velmi zneužívají. A to si myslím, že se jako nenechte nikdo zastrašit. Když budete fakt přesvědčení o tom, že to děláte správně, tak si myslím, nebo ze srdce, tak vás jako nemůže nikdo zlomit. To si myslím já za těch 10 let vlastně, co vychovávám, možná i ne, asi nemyslím si, že jediná, že těch veganů bude mnohem víc, jakoby, ale prostě dala jsem to a myslím si, že na tom není asi nic těžkého. Tak moje první setkání s doktorama, kdy se nějak řešilo stravování, bylo, když jsem byla poprvé těhotná, ještě jsem byla vegetariánka a gynekoložka mi napsala do karty velkýma červenýma písmenama tiskacíma vegetariánka. Na první stránku je to vidět nejvíc ze všeho. A pak mi dala papír, jako jak získat železo a bylo tam psané jenom, že hovězí maso a takové věci. Takže to byla taková diskuze o ničem, ale u ní jsem byla, myslím, jednou a pak už jsem byla v Anglii. A tam to nikdo nějak jako neřešil, spíš se na to dívali pozitivně v tom těhotenství, ptali se mě jako co jím, jsem říkala, že jsem vegetariánka a jako žádný problém s tím nebyl. A potom, když se dcera narodila, tak jsme chodili k praktickému doktorovi, který tam není pro děti zvláštní jako pediatr, ale chodí všichni k praktickému doktorovi, dospělí i děti ke stejnému. A Tam se to nějak jako zvlášť neřešilo, ani ty příkrmy. V podstatě se ani na to nikdo nějak neptal, tak jako v Česku mi přijde, že dost sedí pediatři, nebo naše doktorka se třeba ptá, co už dáváme, tak tam se nás jako neptali, co už teři dáváme, nebo ne. Většinou dají nějaký leták, dají jakoby
nějakou radu, ale potom už to nějak zvlášť neřeší. To jsem já asi nějakým způsobem A když měla dcera trošku přes rok, tak jsem chtěla, aby udělali nějaký krevní test, třeba jenom krevní obraz, nebo aby tam byly nějaké ty vitaminy, tak jsem o to požádala toho praktického doktora a on vůbec nechápal, jako proč to chci, tak jsem mu říkala, že jsme jako vegani a že si myslím, že to je dobré jednou za čas udělat, že bych to chtěla i pro svoji informaci, že všechno je dobré, nebo jestli něco spravit. A on, že ne, že to je nepříjemné to dělat tomu dítěti a že jako to nedělají takhle běžně, že to jako pokud dobře jí a je zdravá, já jsem říkala, že jo, tak říkala, že to je všechno v pořádku. Pak jsem žádala ještě dvakrát různý jiný a všichni mi takhle stejně odpověděli, že jako proč, když dobře jí, je zdravá a jako, že to není jako problém. A pak jsem zjistila, že na těch stránkách té britské NHS, která vlastně zaštiťuje zdravotní péči placenou v Anglii, tak mají o veganství celkem pozitivní článek i veganství pro děti. Je to spíš založené na doporučeních než zastrašování, což se mi líbí, že tam jsou, je tam napsané, co může být riziko, je tam popsané, na co se zaměřit, ale není tam nějaké zastrašování. No a pak v Česku jsem velmi pečlivě hledala pediatričku, protože máme víc takových specifik. Chtěla jsem, aby nás přijali po domácím porodu a nevolali na nás za sociálku nebo policii nebo něco, tak jsem si našla doktorku, na kterou byly dobré doporučení. Když k nám přijela po porodu, tak nějak, nevím ani jak se to stalo, jsme došli na stravu, tak jsem jí říkala, že jsme vegetariáni a ona, aha, takže mlíko, vajíčka jít, já jsem říkala, ne, že ne, a ona, tak to jste vegani, tak mě překvapila, že vůbec ví, jako, jak to rozlišovat. A pak se mě ptala, jak teda doplňujeme dceři vápník a ještě něco, tak jsem si říkala, jejda, tak co to bude řešit a tak jsem mi řekla nějaký potraviny, které jsou bohatý na vápník, na železo a ona, jo, však to jde krásně všechno doplnit i z těch rostlinných zdrojů a to byla naše jediná diskuze o tom a prostě já myslím, že na obou stranách jsme v pohodě a nemáme potřebu to nějak řešit. A dceři jsme pak dělali krevní test teda v Česku, o který jsem žádala tuhle doktorku, ona taky jako říkala, že to není nutné, ale pokud chci, tak mi ten papír jako na to dá, no, tak jsme na tom testu byli a všechno tam bylo dobrý, no. Ještě jsi chtěla něco říct k tomu? Tak se zmínila. Já jsem se chtěla jenom zmínit o tom, že jak jsme byli v té nemocnici, tak to bylo taky takový vtipný, že vlastně vedle mě a na pokoji ležela, jsme se tam sešli náhodou s kamarádkou, která měla stejně starýho chlapečka, byl tam taky shodou náhod jako s nějakou virózou a oni vlastně po nás chtěli jakoby v tu chvíli vlastně testy, když jsme vlastně otevřeli to téma toho veganství. Tak Nelince se vyhrožovala nám teda doktorka dětská, že teda Nelinka určitě bude mít jako nedostatek železa, že to je úplně jasný, že to je jako fakt. Jo, že jako jinak to prostě být nemůže. Tak nám udělali testy. Nelinka sice měla železo hraniční, ale to jenom kvůli tomu, že ona v tu dobu měla nějaký problémy, jakoby, co se týče té virózy, takže ona hodně zvracela, měla vysoké teploty, což je asi pochopitelný, že podle mě jakoby i klesla nějak ta hladina. Ale vedle nás shodou náhod byl ten chlapeček, té kamarádky, a ten měl nedostatek železa a jet od narození maso, teda jako jo. Tak to jsme právě na té vizitě taky takhle zdůraznili, že vedle nás chodou náhod leží ten chlapeček. No a na to už jako ta vizita neměla vůbec co říct teda, jo. To jsme úplně zabili teda. A pak jsem ještě chtěla říct, že vlastně na Lince jsme nechávali taky dělat testy asi ve 3 letech a vyšly úplně v pohodě. Takže tak. No, já pevně doufám, že tyhle strašidelné historky, které má Helenka, už jsou taky způsobeny třeba tou dlouhou dobou. A že by to takhle třeba dneska už jako se mohlo stát, ale taky nemuselo stát, že už přece jenom jako je pár let je vychováváme. Takže to bude asi ta situace čím dál tím lepší a budou třeba mít rodiče víc zkušeností, jako měla Markéta. Já třeba můžu říct, že můj syn nikdy neměl dělaný krevní obraz, protože jsem přesně ho jako nechtěla trápit, když mu vůbec nic nebylo. A jednou v životě mu brali krev a u toho miminka to oni nemohli najít tu žílu a píchali ho na 50krát a pak volali někoho jako
z operačního sálu, že ten umí píchnout tu krev dobře a stejně se to nepodařilo, takže takovým jako trápením už jsem ho nechtěla nechat jen tak jako pro tu legraci jako projít. A teďka jsem na 7 letech si říkala, tak bych jako mohla. A nevím, jestli jsem to tady neříkala loni, ale jestli už to bylo potom nebo předtím. A naše pediatrička mi regulárně řekla, že mi to jako nenapíše, že ona nevidí důvod, že by na ten papír musela napsat, je to moc krásný, že by na ten papír musela napsat proč a že on je jako zdravý akční dítě, kterýmu evidentně nic není a že ona se nepodepíše pod ten papír, že se domnívá, že je nemocný a protože potřebuje testy. Takže stále ještě nemáme krevní testy. Takže se to asi jako ta situace zlepšuje, si myslím, i mezi lékaři. Vy jste mi to tak poskákali, holky. Takže kluci už to vzdali. Já bych ráda otevřela ještě téma, jakože no, možná až přijdou. Možná bych ráda přeskočila rovnou na to téma, který už jste tady naťukli obě dvě. A to nějaké vysvětlování veganství. Přece jenom vysvětlujete něco, co všechny děti jsou učeny jinak. Ve školkách a ve školách je to učí jinak a prarodiče to vnímají jinak. Takže vysvětlujete jim, že se tady dějou věci špatně. Všichni je dělají špatně. Takže jakým způsobem to u vás probíhalo a jak to šlo? A jakou volíte taktiku? A třeba v jakém stádiu vnímání věcí jsou momentálně ty děti? Jak to šlo, čím to prošlo, jak to mají teďka? A když by se Slenko chtěla kluku sama zeptat, tak taky můžeš. Jo? Takže Niels to měl poměrně jednoduché, protože měl alergii na mléčnou bílkovinu, takže to jsme okamžitě dostali potvrzení, že bezmléčná výživa je pro něho vhodná. Jinak u nás na školách je většinou výběr z obyčejného jídla, potom jídlo bez vepřového masa a další varianta je potom vegetariánské jídlo. Ne na všech školách, ale na spoustě. Díky jeho alergii potom ta vegetariánská varianta v podstatě nepřicházela v úvahu, protože bílkoviny, kde musí být zastoupen určitý počet, určité množství bílkovin ve stravě, jsou nahražovány potom mléčnou bílkovinou. Takže Niels od začátku, co nastoupil do školy, nosil s sebou svoje vlastní jídlo. Marvin chtěl sám být vegánem a ve školce to ještě nebylo možné, protože tam nebyla vůbec žádná volba, tam nebyla vůbec žádná možnost. A neměli jsme i zdravotní důvody, takže jsme to ani nějak moc neskoušeli. Ale po nástupu do školy jsme mu jednoduše dali jeho vlastní jídlo sebou. Nahlásili jsme ho na obědy, takže jsme je platili, ale nesli si sebou své vlastní jídlo. Po přibližně 2 týdnech si nás zavolala učitelka Marvina a řekla, že to tak nejde, že prostě vlastní jídlo si nemůže nosit, že si někdo stěžoval, že jak to, že on má svoje vlastní jídlo a ostatní děti to nemůžou, takže zřejmě mu někdo záviděl z dětí, že má něco, co by ten dotyčný měl raději. Takže jsme si našli dětského lékaře, který je sám vegán a víme, že u něho by to bylo možné, aby nám napsal potvrzení. Takže jsme k němu s dětmi zašli, nechali jsme si dát potvrzení, že jim doporučuje vegánskou stravu. A s tímto potvrzením jsme šli potom k řediteli školy a potom už to bylo úplně bez problému, takže děti si nosí svoje vlastní stravování, svoje vlastní jídlo sebou. Oba jsou v celodenní škole, to znamená, že ve škole jsou od 7:45, od 7:30 do přibližně 5 hodin, můžou někdy zůstanou až do 17:30. Takže si musí sebou nosit snídaní, musí si nosit oběd, musí si nosit svačinu, takže 3 různá jídla si sebou nosí, oběd si nosí v termosce, protože to jim ho zamítli ohřívat. A jinak sebou nosí různé chleby, ovoce, zeleninu. Niels? Jetzt habe ich gesprochen, wie ist das, wenn du dein eigenes Essen in die Schule mitnimmst? Was sagen die anderen Kinder? Wie reagieren die drauf? Ja, die sind schon ein bisschen neidisch. Já jsem se teďka Nilse ptala, jak je to pro něho je, když si nosí své vlastní jídlo, jak na to reagují ostatní děti.
říká, že většinou závidí. Ist das bei dir? Naja, es den anderen kennen ist es egal. Marvin ten je teď v první třídě a říká, že ostatním dětem je to v podstatě úplně jedno, že na to nijak nereagují. Dalším takovým problémem, nejenom přímo ve škole, ale například i u oslav narozenin, tam jsme nejdřív přemýšleli, jak to vyřešit, nebo co vůbec dělat. Vyřešili jsme to tak, že Nils a Marvin si vezmou sebou vždycky nějaký dort, který je podobný tomu dortu, co je tam, co je na oslavě, a vezmou si svůj vlastní vegánský dort. Wie ist das, Nils? Wie ist das bei Geburtstagen? Was machst du dann? Ich nehme dann einfach einen Kuchen mit. Die Eltern kaufen immer einen. Jo, říká, v podstatě to, co jsem já řekla, že rodiče mu koupí vegánský nějaký dort, který se vezme potom sebou. Und du? Ist das ein Problem für dich, Marvin? Nein. Ist das okay, dass du etwas anderes isst als die anderen Kinder bei der Geburtstagsfeier? Ja. Říká, že to je úplně v pořádku, protože to není vůbec problém, že má něco jiného než ostatní děti, co slaví narozeniny. Takže u nás to bylo tak, že vlastně ono se to všechno odráželo jakoby od té nemocnice, vlastně co jsme měli tu první jakoby zkušenost s těma lékařema, tak vlastně Nelinka tím pádem, jak měla ten atopický ekzem, tak se to pak dohloubky jako řešilo. Šla nám na testy, kdy odebírali jakoby krev na potravinovou alergii a zjistilo se, že Nelinka má alergii na mléčný cukr, laktózu, vaječný bílek. Od toho byla intolerance na kuřecí maso. Takže jsme zjistili, že vlastně jako jdeme správnou cestou asi zřejmě. Vlastně pak se vlastně stalo i to, že jak jsem se tady zmínila, že od první doktorky, vlastně pediatričky, jsme odešli s atopickým ekzemem s tím, že nám na to dávala kortikoidy, tak právě naopak pak v té nemocnici nám ty kortikoidní mastě dávali znova. A stalo se tam totiž to, že velká zásadní věc, na kterou má naše nová pediatrička vysvětlení, že vlastně se jí těma kortikoidama potlačil ten... ekzem vlastně a šel jí vlastně do hloubky a sedlo jí to vlastně na průdušky, takže Nelinka je od nějakého 9. měsíce vlastně astmatička. Na její stravování to nemělo vůbec vliv, protože vlastně byla přirozeně veganka už od narození, takže Nelinka astma má doteďka. Asi před 2 rokama nebo před 1,5 rokem jsem se rozhodla, že jí nebudu dávat ani prášky vlastně na potlačení alergie a od té doby vlastně je vůbec nepotřebuje, což je zvláštní teda. Celou dobu je potřebovala jakoby a najednou je nepotřebuje, protože maminka se rozhodla. Takže to je další jakoby věc, která je pro mě teda dobrá. Nelinku jsme vychovávali vlastně v rodině, kde vlastně moje mamka byla informována o tom, že jsme vegani okamžitě, vlastně to jsem se rozhodla. Měla s tím z začátku teda problém, ale jelikož vlastně můj bratr chodil s přítelkyní, která byla vegetariánka, asi za 2 měsíce, co mě poznala, začala být veganka, takže vlastně se to všechno začalo motat okolo veganství a asi po roce a půl nebo po 2 letech se mu i moje mamka rozhodla, že teda přestane jíst maso a vlastně dokonce i mléční výrobky si dává úplně minimálně, takže jediný tvor, který okolo nás byl můj otec. Takže jsem toho jakoby využila i v ohledu toho, když Nelinka byla jakoby malinká a vlastně dědeček byl takový jako pro nás, že jsem byla schopná vlastně Nelince ukazovat to, co ten děda vlastně dělá.
Jo, že je vlastně, jak je na tom ten děda, jak jsme na tom my všichni ostatní vlastně. Že nás je vlastně i víc a on je tam ten jedinej, který tam obírá ty kosti a podobně. Jako. Takže Nelinka i z toho si mohla vzít jakoby nějakou věc do budoucna pozitivní. Ve školce vlastně nebyla, takže 6 let jsem s ní byla doma a velký průser teda nastal a to byla škola. Takže celou dobu jsem si říkala, to zvládneme. Ale tam v té době přišel teda, i když teda musím zdůraznit, že celý ten tlak byl na nás vyvíjený ze všech stran už jako od začátku. Jo. I když to, že jsem byla doma s Nelčou 6 let, tak stejně jsem se nevyhýbala kolektivu, takže jsem chodila různě vlastně jakoby mezi maminky, které měly neveganské děti a já teda těm lidem, který teda jako jí maso, říkám, že to jsou masáci, takže jsme chodili přirozeně mezi masáky, kde Nelča viděla spoustu jako věcí, které třeba nikdy předtím neviděla, ale pořád jako jsme to nějakým způsobem drželi v tom, že jsme jí to ještě pořád dokázali jako vysvětlovat a tak, že to nějak jako nebrala, že by to bylo pro ní nějak jako složitý. Když někdo měl třeba nanuka mléčního, tak my jsme koupili ovocního. Do těch 5-6 let to bylo úplně v klidu, jo, že vlastně se nás na nic neptala, vyměnili jsme nanuka a dobrý. Jako. Ten zlom vlastně, akorát teda ještě musím zdůraznit, že tatínek byl Nelinky tak občas velmi vtipnej, že třeba Nelince i jako přicvak na kšiltovku vlastně jak jsem říkal, placku, třeba s veganským logem, to jsem byla hrozně v hejtu vždycky, protože se mi na to všichni ptali. Ty maminky byly jako velmi všímavý, takže si tatínek z nás jako vyloženě dělala srandu, ale já už jsem to potom brala hrozně vážně, protože jsem se nechtěla dostávat furt do nějakých jako konfliktů a už jsem pak byla i unavená, protože vlastně tatínek si neuvědomil v té době, že vlastně ten tlak vlastně je vlastně vyvíjený hlavně na mě, protože s ní trávím nejvíc času. Takže to bylo jakoby ohledně lékařů, ohledně vlastně jako společnosti jako takový. Pak vlastně ve škole jsem musela vlastně vysvětlovat věci a tam vlastně přišel základní zlom. V první třídě to bylo ještě v pohodě, kdy Nelinka vlastně mám pocit, že se začínala možná trošku, i když jsme na to možná byli i připravení, nechtěla jsem to tady asi jako zdůrazňovat nebo nějak to jako rozebírat, ale asi to řeknu, protože to se může stát asi vám všem. Nevím, jestli dneska, ale myslím si, že určitě jo. Začala být trošku jako outsider, jo, že Nelinka, jelikož její rodiče, nebo nevím, jestli tatínek, ale maminka jako já, jsem trošku jako punkérka, punkačka, nevím, mám trošku svobodomyslný smýšlení na věci jako okolo sebe, na celou tuhle společnost, tak i té Nelince jsme od malička vlastně vkládali do života to, že jediná autorita, která je, tak je přirozená. Tudíž vlastně Nelinka došla do školy s tím, že nebyla absolutně připravená na nepřirozenou autoritu. Takže do dneška má problém. ale jako já jí teda stojím pevně za zádama a má výbornou učitelku, s kterou to teda řeším. Jakýkoliv otázky nám pokládá, tak řešíme společně. Pak nám přišla do cesty škola v přírodě. První Nelinky zkušenost ve škole v přírodě byla ta, že po domluvě s paní učitelkou, který jsme teda povídali o tom, že Nelinka by sice jela, ale že nevím, jak je to přizpůsobený tam jakoby ohledně toho stravování, tak vybrala zrovna školu v přírodě, kde to prostě šlo, takže jsme Nelinku přivezli do školy v přírodě i s plným kufrem prostě jídla, doplňků a tak dále. Takže vlastně jsme požádali jenom kuchaře, který prostě vařil vegansky. Tak to bylo jako v pohodě. Ale pak Nelinka začala vnímat i to, že vlastně na věci může mít svůj pohled a svůj názor a tudíž začala řešit i stravu a různě tak zkoušet věci. Nelince je dneska 10 let, tudíž je to už částečně teenagerka, dostává se do svého jakoby velmi důležitého období, což je puberta. A vždycky Nelinka, nebo když už jako věděla, že má tu svoji volbu, tak jsme se snažili jako rodiče, nebo víceméně já, protože jsem s ní trávila velmi mnoho času,
tak jsem vždycky se snažila přiblížit vždycky nějakou situaci ohledně toho jídla. I když mi to se snažila nějak jako vymluvit, ale mami, já bych to chtěla ochutnat, tak tam vždycky stejně jako zůstávalo u mě, ale. Víš, jak to je prostě. Víš, a ta kravička, stejně jsem si to jako neodpustila. Ale i tak, Nelinka vždycky byla při smyslech, uvozovka. A jak pochopila to a vždycky o to jako dala nějakým způsobem ruce pryč a zase jako jedla vegansky a tak. Ale máme tu zkušenost, že teda Nelinka vyzkoušela a ochutnala teda mlíko, mléčný výrobek, určitě nechutná jí to. Nikdy se s tím asi nesetkala předtím. Nechutná jí to, nejí to, nechce to jíst, ale co jí teda ve škole hodně nalákalo, tak to byly cukrovinky. Výborný mléční čokolády, to je jako to prostě pro děti asi něco, což je pro nás asi velký oříšek ještě do dneška, protože spousta těch čokolád ještě jako není vyrobeno na té bázi, že by to těm dětem chutnalo jako až tak, jako, že by to mohli, jako mohli si fakt říct, jo, mami to chutná fakt vyloženě jako Milka. Tak to Nelča ochutnala, ale přišli jsme teda do fáze, že Nelča už teď má svoji vlastní volbu. Já si samozřejmě neodpustím celý ten svůj příběh a vždycky to přisouzení těm zvířatům. Většinou se mi to teda daří a zadařilo teda. Nelinka to si párkrát něco zkusila, což je fakt minimální. A je stále veganka teda. A to je asi zatím všechno. Já když se něco vzpomenu, tak vám to ráda řeknu. Já jenom Jitky se zeptám, jestli se mám zaměřit víc na vysvětlování dítěti anebo konfrontaci se společností, nebo obojí? Mně je to dohromady jedno. Řekni, co potřebuješ. Dobře. Tak nejdřív teda to vysvětlování. Marianka má 3 roky a když jsme byli v té Anglii, tak jsme tam byli převážně jako spolu. Ona byla malá, takže tam jsme prostě si tom, když přišlo nějaký téma, nějaké knížky, tak jsme si tom pověděli takovou jednoduchou dětskou formou. Teď už se ptá se třeba, co je maso. Nejdřív první téma asi bylo mlíko, který jsme řešili, a to je pro ní celkem jednoduchý pochopit, nebo jednodušší než s tím masem, protože teďka vidí jako i Mojmíra, tak pro ně je to celkem jasná věc. Kráva, že má vemínko a má tam mlíko pro telátko, a jiní savci mají prostě mlíko pro své mláďata, takže s tím nemá nějaký problém, i to klidně vysvětluje ostatním, ale pochopit původ masa, to je pro ně jako dost těžký a hodně se na to ptá. Teď má ty 3 roky a je to její docela téma, když jedeme někde kolem masny a je tam maso, tak vždycky to jako zmíní, že tam je maso. Řekne, jako to jsou mrtví zvířata, ale já vím, že ona ještě tu souvislost nevidí. Jako zatím ji nebudu ukazovat nějak, jak to opravdu vypadá, když to zvíře zabijou a udělá se z toho to maso. A vůbec pochopit smrt je pro ně ještě těžký. Ale vidím, že to dost řeší. A když jsme někde ve společnosti, kde ona má jiné jídlo než ostatní, tak ona sama už teďka třeba řekne, že tohle my nejíme, když je to mlíko, takže že to prostě patří někomu jinému, nebo řekne, že nejíme maso. Zatím to je tak, že prostě to tak držíme spolu, nemá nějakou potřebu vzdorovat nebo nějak si ještě hledat svoji cestu. Máme nějaké knížky veganské od Ruby Roth a celkem je má ráda, docela často mi to přinese a ptá se mě, jako co to tam je. Třeba jsme viděli nějaký záběry z dostihů a tam právě je o tom taky něco trochu psaný, tak mi to přinesla a chce vědět, jako, co se těm koním děje, proč je to špatný a zajímá i dost těch témat. Pro mě je zajímavý, že někdy sama těžko hledám nějaké odpovědi, že vlastně já sama nevím, proč se to tak děje, že mně to přijde jako nesmyslný a že možná spousta lidí, kdyby se nad tím zamysleli, že proč vlastně se některé věci s těma zvířatama dějí, jak se dějí, takže to je vlastně nepochopitelný. A třeba u těch dostihů to fakt prostě nevím, jak jim má vysvětlovat, když se pořád ptá proč, tak já prostě nevím, proč oni tam ty koně tak ženou, až se zraní a pak je musí zabít. Tak stejně to, tam jsou tam obrázky bičích zápasů a další a prostě je to fakt nevysvětlitelný. A když jsme někde ve společnosti, kde jsou další děti, tak většinou ona má něco svýho. Marianka má takový specifikum, že ona moc nemá zájem o jídlo, který někdo nabízí. Ona často jako si vezme jen to, co jí dávám já, a má spíš takovou nedůvěru.
tomu cizímu. Když byla menší, tak jsem to já vysvětlila, proč to nejíme. Teďka už to někdy řekne i ona, nebo někdy se mě i už zeptá, jestli to může. A co se týče školky, tak ona chodí teď do lesní školky na 2 dny. Původně jsem si říkala, že nebudu řešit obědy, že prostě ji budu vyzvedávat před obědem, ale shodou okolností tam chodí další veganská rodina, takže pro všechny děti je tam veganské jídlo, tak to je pro mě úplně luxusní a je to fakt skvělý to, co tam vaří a všichni jsou spokojení, i ty ostatní děti, které jsou z běžných rodin, myslím, že nikdo další tam není nějak vegan. A babičky a dědové, to není nějaký zásadní problém pro nás, tchyně je vegetariánka, a ostatní to respektují a myslím, že to je dáno tím, že my už jsme s mužem hodně dlouho, nejdřív jsme byli vegetariáni, teď vegani, já už 17 let a muž už přes 20 let, takže pro tu naši rodinu už to je jako normální věc a nějak to nemají potřebu řešit. A myslím, že nás respektují ve všem, ve všech výchovných otázkách, tak tohle je velký plus. Já bych se možná vrátila, akorát Lenka tady docela hezky popsala. Pro mě se to moc příjemně poslouchá, co Lenka říkala. Když si vezmu, že rodina, která nastoupila do veganství rok, zvládá předvádět dětem záběry z jatek a velkochovů, diskutovat o tom s nimi a chodit na demonstrace a ještě navíc ten nástup do veganství byl ze zdravotních důvodů, tak to je třeba věc, která u českých mladých veganů bude trvat do ví, kdy vůbec jestli někdy nastane. Je to jako těžký a vy jste to zvládli takhle rychle, takže tam jsme viděli nějaké fotky z demonstrace. Nechtěli by nám třeba kluci říct, o čem to bylo, ať se někam dostanou k řeči, než usnou. Kannst du erzählen, was für eine Demo das war? Oder soll ich denn das fragen? Nee, kann ich nicht. Yes. Die Demo, die jetzt da auf dem Foto ist, kannst du erzählen, um was da gegangen ist? Diese, zu Halloween, als wir waren. Um Pelz. Ja, kannst du? Um Pelz. Was ist da los mit dem Pelz? Was passiert da? Na ja. Keine Ahnung. Naja, was haben wir da gesehen, was da passiert mit den Tieren? Naja, das Fell wird einfach abgezogen, ja. Der Pelz. Die sind aber schon betäubt, die Tiere, oder? Naja, fast nie. Ja. Weißt du, kannst du dich noch erinnern, in welchem Land sowas oft gemacht wird? China? Mhm. Ja. Bei den Hunden. Ja. In Österreich ist das eigentlich schon... In Europa ist es verboten, oder? In Österreich ist es verboten. In Österreich ist es verboten. Und trotzdem wird noch Hundepelz als Kunstpelz verkauft. Mhm. Ja. Magst du noch etwas dazu sagen? Takže Nils nám tady říkal, že ta demonstrace, která je na fotce, že to byla demonstrace proti kožešinám, proti kožichům. Převlečení tam jsme byli právě proto, že to bylo na Halloween, takže to bylo spojeno akce, demonstrace s tím, že to i pro děti byla trochu zábava. A Nils nám to povídal a jsem se optala, proč proti tomu lidé demonstrují, o co tam jde. Říkal, že těm zvířatům jednoduše tu kožešinu kůži stáhnou. Říkám, ale ty zvířata to přeci necítí, ty jsou přeci omráčena. Říká, ne, většina zvířat to cítí, protože jsou opravdu důkladně omráčena tato zvířata, to jsou spíš výjimky, než opravdu, že by to tak fungovalo. A povídal nám dál o tom, že to je hlavně v Číně, kde se i do Evropy čínské kožichy, čínské kožešinové zboží importuje a často se i prodává pod tím, že je to jako falešná kožešina, umělá, že se nemůžeme ani spoléhat tak na to, co
co na tom oblečení stojí napsaného, protože v podstatě ty kožešiny, které se dováží z Číny, jsou levnější než umělé, než výroba umělých kožešin. A... Takže říkala, že by to mělo být vůbec na celém světě zakázané, že v Rakousku už je to zakázané chovat zvířata pro kožešiny. V podstatě je i zakázané importovat například tady k psí kožešiny nebo skoček, přesto se pořád některé nacházejí v obchodech. Tak já si říkám, že tady se nakouslo hodně zajímavých témat, na který docela jste i reagovali a že bychom si mohli nechat delší čas na vaše otázky. Ale ještě se zeptám holek, jestli je něco, co by chtěli říct a třeba na to neměli prostor. Jestli máte nějaký nápad, než otevřu diskuzi. Já bych chtěla jen pouze říct, že přesto, že jsme vegané tak krátkou dobu, to je opravdu strašně krátká doba a nám to připadá, jako kdyby jsme přešli na veganství teprve před pár dny, že poměrně už po krátké době nám došlo, že to je strašně kruté a strašně nelogické zabíjet živé tvory jenom proto, aby jsme uspokojili naši chuť, naše choutky a v podstatě ani ne, vůbec ne naše potřeby, protože masné výrobky mléko člověk nepotřebuje. Tak já jsem k tomu ještě chtěla dodat, že s Nelinkou se nám vlastně podařilo jednou navštívit zoologickou zahradu, ale ne kvůli tomu, že jsme tam šli vyloženě jako pobavit se, ale chtěli jsme jí tam přesně ukázat, jak to v té zoologické zahradě jako funguje. Takže každý zvíře, který ona viděla, tak jsme jí přesně jako povídali k tomu nějaký příběh. Proč tam to zvíře je, proč by tam nemuselo být a proč tam vlastně jako je, když tam vlastně ani být jako nechce. Takže do zoologické zahrady jakoby nechodíme a Nelča to ani nevyžaduje. A vlastně vesměs, když vidíme cokoliv na ulici, jakýkoliv utrpení, ať je to lidský, ať je to zvířecí, tak se to snažíme Nelince jako vysvětlit, proč to tak teda je. A vůbec žádným otázkám se od malička Nelince nevyhýbáme. Mně přijde, že to je podle mě jakoby velký jako základ pro to, aby to dítě vlastně pochopilo, když už se o tom jako začneme bavit prostě primárně nějaký době, už od toho dětství, tak je částečně to dítě už připravovaný, záleží na té šetrnosti a potom podání asi tomu dítěti, ale myslím si, že už jakmile dítě začne vnímat a kouká se už asi na ty pohádky a na ty medvídky a pejsky a roztomilí jako zvířátka v televizi, tak si myslím, že už by měla být potřeba nebo přirozený i jako nám, rodičům, jako veganům, asi vysvětlovat už v té době, o co vlastně jde, pokud to tak jako chceme mít. A další věc je ta, kterou bych chtěla jakoby naposled zdůraznit, tak já mám takovou myšlenku, kterou asi budu říkat každému, když se mě na to zeptá, nebo že já si myslím, že dokud nebudou svobodní lidi, jako svobodný jako takový, ať se to týká práce, ať se to týká vlastně společnosti jako takový a nebudeme šťastní, tak vlastně nemůžou být ani ty zvířata šťastný. Takže to vlastně závisí všechno jenom na nás. Takže si myslím, že vlastně víceméně bychom se měli my hlavně osvobozovat, aby jsme mohli ty zvířata dělat šťastnými. Mně přijde zajímavý u toho dětského veganství, že když o té realitě, v jaké zvířata jsou chována, v jaké žijí, promluví to dítě, tak to podle mě na dospělý působí úplně jinak, když o tom mluvím já o tom můžu mluvit třeba roky, ale je to prostě nějaký takový můj názor, ale když to řekne to dítě a dá do toho vlastně ty city a to nepochopení, že nechápe, proč to tak je a ono to vlastně... Jako nikdo si myslím, že nechápe, když se to opravdu dozví, tak podle mě tohle může jako pohnout i lidma, kteří odmítají o tom přemýšlet nebo to nějak jakkoliv přijmout. Já jsem včera v 11 hodin, když jsem si
se rozhodla, že jako si to konečně promyslím, o čem se dneska budeme bavit. A moc to nešlo, protože tady máme právě tak strašně zajímavý příběhy nesourodí, že mi to tentokrát vůbec nešlo skloubit. Tak jsem si říkala, dobře, tak si vymysli aspoň závěr. Jako. A pak jsem říkala, teď já furt říkám vlastně jako každý rok to stejný. Říkám to, že jak je zvláštní, že poslouchat o dětech inspiruje ty dospělí, že většinou nám nesedí prostě v publiku ty budoucí rodiče, ale sedí dospělí a ten příběh těch dětí jim dodá tu sílu, aby třeba po letech nějakého váhání přišli na veganství. Říkám, tak to zase zopakuju a zakončíme to. A potom jsem si uvědomila, že vlastně se mi stala ten večer včera před tím přemýšlením historka, kterou chci říct, kdy jsem dávala mého syna spát a on nechtěl jít spát a byl mrzutý. A já jsem mu říkala, musíš jít spát brzo, protože jde na ten vegan fest a musíš se vyspat a byl bys unavený. A on měl špatnou náladu a říkal, že blbej vegan fest. Já nikam nechci, přitom 14 dní se jako těšil, ale tak mi to jako dával zežrat. Měl takový negativní řeči a hrozně jako žbrblil. Já jsem věděla, že to je tak napůl ze srandy a potřebovala jsem jako rychle to vyřídit a jít to chystat a tak jsem moc nereagovala. A říkám, jasně, blbej vegan fest, zavřela jsem ty dveře. A pak jsem už v kuchyni slyšela, že to brblání pokračuje a ozývalo se, lidi stejně furt budou zabíjet ty zvířata, teď to vůbec nic nezmění, nějaký povídání vůbec nic nezmění, k čemu to jako kurník tohle je a to, že já nejím zvířata, teď to nic nikde nedělá. A teď já jsem se zarazila a říkám, aha, tak to už je vážný, to už jako o tomhle už si musíme jako promluvit. A tak jsem se vrátila, protože to vypadalo na veganskou krizi. A absolvovala jsem nějakých 10 minut té diskuze a on ještě něco potřeboval, tak jsem ho vzala za tu ruku v tom pyžamu a dovlekla jsem ho k tomu počítači a tam jsem na Google našla ten program, který počítá, jak jste úžasně dobří, když jste vegani. Tam si můžete zadat měsíce, kdy jste vegani a oni vám vyjedou nejenom kolik jako stovek, tisícovek zvířat jste zachránili, ale taky kolik jako megagalonů, miliardy prostě čtverečních metrů pralesa a ty galony té vody a jak jste ušetřili to ovzduší a teď je tam všecko vypočítané. A jemu se to strašně líbilo, ty čísla, jak to tam naskakuje. A opravdu velmi uklidněn šel zpátky do té postele a ještě se pak ptal, jako co bude moc dělat, až bude jako velký. Tak jsem mu rozestřela všechny ty možnosti, co jako může pro ty zvířata dělat, až bude velký. A on usnul v celkem jako dobré náladě. A já jsem přitom věděla, že to, co dělám, tak to je pohádka na dobrou noc, že to není pravda. A že takovou pohádku na dobrou noc si povídají všichni vegani. Aby mohli usnout, tak si povídají, co zachránili zvířat tím, že si dneska jako neuvařili prostě maso, ale dali si tofu z Lidlu. Nefoukej do toho zlatičko. A zároveň si říkají, že jednou budou něco jako dělat, až budou mít nějaké možnosti, že teďka jako nemůžou a uklidněný pak jako usnou. A tak jsem si říkala, že tohle bych asi měla jako říct, že ve skutečnosti to, co říkalo to dítě, jak tam tak žbrblalo, tak to je ta realita. Že opravdu jako realita je to, že teď jedou, zatímco si povídáme, tak všude po celé zemi prostě jedou ty vozy plný těch zvířat na ty jatka. A teď stojí ty zvířata namačkaný a neustále a furt budou stát v těch velkochovných halách. A drtit se ty kohoutci, kterými si pustíme jednou za rok na tom YouTube videu, když jsme dost drsný, tak se drtí vlastně jako furt. A my bychom si měli, myslím, udržet, ne padat do té deprese, ale zároveň ani namlouvat si, že děláme strašně moc a že to je všecko báječný, ale udržet si pěkně jako ten středový pohled, dívat se opravdu na to, jak to je a mít neustále za zádama vědomí toho, co se těm zvířatům děje. Že to je taková nejlepší cesta, neodpoutávat se od toho tématu, jenom aby nám bylo dobře.
že nám nemusí být za každou cenu jako furt dobře, může nám být prostě tak, jak ty věci jsou. A ono nás to bude nutit, i když máme dost svázané ruce v té dnešní společnosti, tak aspoň něco dělat navíc. A tím bych skončila já. A můžeme dávat otázky. Takže, kdo byste se chtěl na něco zeptat? Ano. Já bych chtěla zeptat na potravinové doplňky. Tak, potravinové doplňky, první otázka. Můžete se vyjádřit, co zobete nebo nezobete? Já začnu. My doplňujeme pravidelně B12 a teď přes zimu nepravidelně D vitamin jsme doplňovali. Samozřejmě oba vitaminy ve vegánské formě. Tak já se musím přiznat, že jsme to řešili na začátku dost striktně, protože jsem byla jakoby v té době dost vystrašená, dá se říct, i tou dobou, protože vlastně jsem okolo sebe neměla vůbec nikoho, kdo by mě jako podržel, žádný vrstevníky, nikoho vlastně, kdo by byl vegan jakoby v té době se mnou a nějak mě jako podporoval, takže tam jsme to řešili hodně. Dneska už to tolik neřešíme, B12-ku, skoro vůbec neřešíme, dáváme Nelince B12 třeba dvakrát v roce, že uděláme jenom takovou jakože očistu B12-kovou. Vitamíny koupíme taky zhruba jakoby do nějak, já nevím, dvakrát v roce a vyloženě jakoby to jako nehrotíme. A máme v pohodě. Tak my doplňujeme taky tu B12 a já to tak střídám, že občas koupím jenom čistou B12, občas i nějaký vitaminy, VEK1. Teď jsem koupila i ty EPA a DHA, aby jsme nějak doplnili ty omega-3, ale jinak kupujeme konopný lněný oleje, tak já to spíš jakoby, tak na to střídání oleje střídáme různý, aby tam ty omega-3 taky byly. A nedělám to nějak striktně, že každý den musí být tohle, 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 ale prostě koupím občas něco, to vybereme a pak zase něco jiného. Ale ta B12, to se snažím, aby bylo. A vitamin D, ten jsem začala teďka v 10 měsících. Syn se narodil na jaře, takže přes léto jsem to neřešila, navíc byl plně kojený. A teďka mu dávám to Dčko, ale taky to není úplně striktní. A jak zase začne teplo, tak to zase omezíme trošku. Já jsem chtěla z vlastní zkušenosti jenom dodat to, že jelikož jsem se jako v B12 jako více mě zajímala chvíli, tak jsem vlastně zjistila, že B12 vlastně tam je tak strašně zanedbatelné množství na denní dávku, že vlastně jsme zjistili, že když se to udělá třeba dvakrát, třikrát do roka, nějaká jako jenom doba toho užívání, tak vlastně on tam není až tak jako důležitý to fakt dávat každý den. Vlastně asi je to hodně individuální u dětí, kdyby tam jako fakt byl nějaký výsledek, kdyby byl negativní, ale zatím se jako osvědčilo u Nelinky, že to jako nemusí brát fakt jako striktně. Další věc je, to bylo, jo, Dčko, tam vlastně jakoby, když jsme byli v Praze na jedné jako diskuzi nebo na nějaký přednášce s jedným lékařem, který nás tam vedl ohledně vitamínu, tak ten tam zdůraznil, že vlastně omega-3 a omega-6 mastný kyselin, což je D, vitamin D3 a D6, tak když se bude užívat v té formě jako třeba vlastně D6, ten je obsažený v lněných semínkách nebo v nějakých jakože konopných nebo lněných olejích a to dítě bude dostatečně chodit jako na sluníčko, tak tělo si dokáže přeměnit na ten druhý vitamin. Což znamená, že když nesvítí teda sluníčko, že teda jako nezářené, že není jako záření žádný sluneční, je. Jo, abyste se tím jako nějak nenechali zmát, že vlastně když je sluníčko zalezlý, tak vlastně není. Je. Takže tam jde o to jenom jako chodit prostě s tím dětskem co nejvíc ven a užívat ten jeden vitamin vlastně, což je, myslím, že D6. Já bych ještě chtěla dodat, že vitamin B jsme začali dodávat až po mé špatné zkušenosti, kdy jsem najednou už po půl roce vegánství měla najednou nedostatek B12 vitaminu. Možná je to i věkem, možná je to tím, že mám horší vstřebatelnost. Možná je to tím, že hodně sportuji.
A takže jsme začali pro jistotu dětem dávat B12, protože Marvin ten taky hodně sportuje, teď ten má 3x týdně trénink, ten má v pondělí má fotbal, ve středu má capoeiru, v sobotu má potom breakdance. Takže právě protože je to dost namáhavé i pro něj, tak jsme začali doplňovat. Já mám k doplňkům asi to, že u doplňků bych ráda jako apelovala na zodpovědnost každého rodiče a to, aby si vyzjišťoval a vymyslel si jako sám a pak se zatím nějak stál, protože ty teorie jsou opravdu různý a vy opravdu můžete dítě prakticky, když si otevřete ty nabídky těch obchodů veganských doplňků dneska, a chvilku se na to díváte, tak máte pocit, že bez prostě asi 80 výrobků vůbec nemůžete přežít. Že vlastně všechny, teď si to čtete a to opravdu úplně všechno jako potřebujete, nutně. Takže bych fakt doporučovala jako se uklidnit, dát důraz na jako dobrou stravu a potom si fakt si dávat jen to nejnutnější a ještě třeba jenom občas. Já si myslím, že pokud něco dodáváte opravdu pravidelně každý den, tak to tělo si tak na to strašně zvykne, že si myslím, že to za chvilku začne brát jako samozřejmost a téměř to nevnímá. Takže vypnout telefon. Takže si myslím, že třeba ty nárazové věci mi dávají smysl. Jo? Takový kůry 3měsíční a přestávka. Jo? Aby to tělo vědělo, jak taky funguje bez a nedorovnávalo se. Ale říkám, tohle bych si třeba já neodvážila a na žádný přednášce já ani neříkám, jak to máme. Já vám jako můžu říct, jak to máme. Ale já v životě nikomu neřeknu, takhle to máme my a tohle doporučuju. Jo? Já chci, aby člověk si tohle našel sám a byl za to sám zodpovědný. Nebude mi nikdo říkat, ale já to dělám tak, jak to říkala ta Jitka na přednášce a skončili jsme tak a tak. Už jen proto, že vidím, že jsou opravdu různě lidi, různě fungují dobře nebo špatně. To, co jednomu vyhovuje a celé rodině vyhovuje, to může prostě jiný říct, že skončil v nemocnici. Takže opravdu tohle si musíte sami vymyslet a sami vyimprovizovat. Tak, otázka? Asi třeba k tomu astmatu a k tomu špatnému střebávání živin. Ona zabezpečí, že může mouka a Takže já musím opakovat otázky. Otázka na astma a ta teorie je, že za spoustu věcí může cukr a bílá mouka, jestli jste zkoušeli to nějak zařadit do řešení problému. Takhle. Funguju. Teď to se snažíme částečně jakoby řešit. Ten lepek, ale Nelča přišla do fáze, kdy už to začíná být víc těžší, než to bylo před tím, než jsme se rozhodli vůbec být vegani. Nelenka už má svoji hlavu. Zkoušeli jsme i roztravu, Nelence to teda jako nechutná, takže se snažíme nějakým způsobem jako alternativy, OK, ale vždycky se snažíme teda Nelče říct, co to může teda způsobit, jo? Že ona už fakt jako vyloženě má tu svoji volbu, nebo respektujeme její volbu. Samozřejmě, že to může mít asi vliv na to astma, ale tam je vyloženě to astma způsobený tou alergií na to mléčný, na ten mléčný cukr a na ten vaječný bílek a má vlastně vyloženě astma ještě na kočky. Takže to jí dělá problém. Ona vlastně pak, jako když se nedostane do styku s kočkama nebo se zvířetem, třeba psem, který vyloženě jako nevadí, ale jsou určitý typy psů, který prostě vadí, to my jako nevíme dopředu, který pes jo a který ne, tak to astma se jí projeví. Ale já mám spíš pocit, že se jí to jako zlepšuje, než zhoršuje. Tím, jak je starší, tím je to jako lepší. Takže vlastně jako lepek, jo, řešíme, já ho řeším i u sebe, ale Nelča si občas něco dá bezlepkovýho, něco ne, no. To záleží jakoby, jako na to zrovna jako chce. No. A to je to samý. No.
To samý, takže vlastně jako už to nechávám na ní víceméně. Vždycky si k tomu řeknu jako svoje, co to může způsobit, nemusí, jak to může být jako negativní v tom smyslu, jako co se týče z toho zdraví, ale já už ji nechám teďko samotnou, jak se rozhodne. No. Fakt jako respektuju víceméně jako její přání. Zajímalo vás to vyloženě v souvislosti s tím astmatem, anebo vám šlo jenom jako o výživovej? No, jak se zajímalo by to z toho hlediska, Tak, já si myslím, že většina rodičů, co jsem potkala, tak řeší zdravou stravu dost. Znám jich málo jako takových, že by jako jim bylo jedno, co ty děti dostanou. Ono to jde ruku v ruce s tím, že se zajímáte o stravování, aby bylo jako vyvážený. Tak většinou zjistíte, nebo moje teorie je, že musíte pak hrábnout i do alternativního stravování. Že skoro nejde, podle mě, se hodně špatně dělá vegan stravování z té jako mainstreamové znalosti o výživě. To znamená, že já si myslím, že ta částečná inspirace třeba makrobiotikou nebo rozstravováním udělá tu dobrou třeba trojkombinaci potom. Takže co jsem potkala rodiče, tak na to jdou různě, ale vždycky z části se určitě o to zdravé stravování zajímají určitě v mnohem jako nesrovnatelně vyšším procentu než běžní rodiče. U nás máme určitě stravu bez lepku, teda jako už teďka i z diagnózy a bez cukru taky od vždycky. Jo, takže to já třeba držím maximálně. Syn ví, že hranolky je něco, co se jí jednou za rok. To je taková definice. Tohle mi tvrdil po třech dnech, že už je rok, ale vysvětlila jsem mu, že ještě jako ne. Takže u nás hodně jde, že jako z toho by ti bylo špatně, z toho se kazí zoubky, tohle není dobrý, nebo jako tohle, když sníš, tak ti v bříšku pak, jo, on i ví, co je na co třeba, takže tak ti tak neporostou svaly nebo kosti. Nebo. Takže se to dá celkem. Chcete ke zdravému stravování se vyjádřit ještě třeba, jak to je u vás doma? Takže k zdravému stravování díváme se na to, aby strava byla vyvážená, aby byly všechny látky, které tělo potřebuje, ve stravě obsaženy. Snažíme se, nejde to samozřejmě úplně, ale snažíme se pokud možno málo cukru používat. V podstatě doma nepoužíváme vůbec žádný bílý cukr, když tak jen přírodní třtinový, nebo různé alternativní cukry, jako je například agávový sirup, rýžový, březový cukr. Další, co vidíme jako hodně důležité, jsou jisté vzpomínané různé oleje a střídání různých druhů dobrých kvalitních olejů, panenských a studenalisovaných olejů, různá semínka, ořechy, kde samozřejmě také na začátek byly problémy, že děti buď jedno nebo druhé nechtěly jíst. U nás je to ještě další problém, že co jí jeden, to nechce jíst druhý a obráceně. Takže jsem začala to dělat tak, že když někomu jeden druh zeleniny nebo nějaké ořechy nebo něco nechutnalo, tak jsem to jednoduše rozmixovala, udělala z toho polévku. Řekla jsem jim, že je to tady v tom, ale že to není cítit. A v rozmixované formě v polévce sní oba úplně všechno. Další, čemu se vyhýbáme, to je aktuální, teprve pár měsíců, je pšenice, kde Niels z ničeho nic najednou začal alergicky reagovat. Měl vyrážky, takže jsme nejdřív koumali, či to může být, ale hned od začátku bylo moje největší podezření, že to bude zřejmě pšenice. Nejdřív jsem myslela lepek, takže jsme vynechali úplně všechny obiloviny, které obsahují lepek. Potom jsme postupně testovali, co snáší, takže například špaldu, oves, žito, není vůbec žádný problém. A takže zřejmě na nějakou pšeničnou bílkovinu, na nějakou specifickou reaguje. A to bylo dost překvapení pro mě, i pro manžela, že poté, co jsme vynechali úplně obyčejnou pšenici, která je v podstatě v každém pečivu, že se nám najednou zdravotně vedlo o hodně líp a cítili jsme se silnější, vitálnější. Takže
Nesnažíme se to teda úplně stoprocentně dodržovat, kromě Nielse, ale snažíme se pokud možno pšenici úplně vyřadit, nebo aspoň pokud to jde z našeho jídelníčku. Jo. Mě inspiruje nejvíc ta makrobiotika, hodně mi sedí a myslím, že dceři docela taky, že je zvyklá jíst celkem makrobiotický jídlo. Já nejsem v tom úplně striktní, už mě po 2 letech asi měla i nějaký banány a tak, ale do těch 2 let jsem tady tyhle věci jsme prostě doma v podstatě neměli a ona tím, že jí převážně to, co jí dám, tak prostě nic, co jsem nechtěla, tak nejedla. Cukr doma vůbec nemáme, používáme různé jiné sladidla a když jsme někde a je tam třeba veganský zákusek, tak jednou za čas si ho prostě dáme, jakože pokud volíme, tak na prvním místě je etika, že prostě klidně, když prostě není na výběr, tak jí dám ten banán, pomeranč i zákusek veganský s cukrem, než volit něco s mlíkem, vajíčkem. Tak já i se snažím i k tomu vést, že na prvním místě je prostě volit eticky a snažíme se samozřejmě jít zdravě, pokud můžeš, tak vždycky to zvol, ale někdy prostě si dát veganský zákusek s cukrem jako není nějaká tragédie. A co se týče lepku, tak nejíme úplně bezlepkově, ale když se na to tak často podívám, tak převážně často jsou celý dny, kdy žádný lepek nemáme. Občas nějaký kváskový chleba, který je třeba i s lepkem, ale používáme hodně ovec, ječmen, kde sice ten lepek je, ale není takový jak v té pšenici a pšeničnou bílou mouku taky vůbec doma nemáme, nevedeme. Ještě teda můžu zmínit, když to bylo v tom popisku akce, že manžel byl nějakou dobu na vegetariánství a pro mě to bylo taky zajímavá zkušenost, protože přijde mi, že makrobiotika a vegetariánství jsou úplně jako na jiných pólech v některých věcech. A sám vlastně zjistil, že některé ty věci jsou trošku problematické, hlavně přes zimu jíst vegetariánsky u nás je takový problém, když člověk si uvědomí, odkud ty banány se přiváží a že to všechno je tropický a jíst celou zimu jenom jabka je takový. Takže tak. Rozuměla si. Takže tady se pán ptá, jak dlouho trvá, než si opravdu vytestovala, že ta alergie je na pšenici? Takže já už od začátku jsem měla dost velké podezření, že to bude pšenice. Tím pádem to šlo hodně rychle, já bych řekla takových 14 dní, necelé 3 týdny. Protože nejdřív jsme teda vyřadili úplně všechny obiloviny, všechno, co obsahuje lepek, a pak jsme den za dnem přidávali jednu obilovinu za druhou a poměrně po krátké době už bylo úplně jisté, že to je právě pšenice, na kterou reagoval. Já bych se chtěla zeptat z jiného soudku trošku, jak na vás reagují ve škole učitelé. Já pracuji ve školství a příští krát letos do školy 4 děti, rodina veganská, od 1. do 7. přibývají děti. A část učitelů zastává názor, že dítě potřebuje živočišný protein pro svůj mozek. A část rodičů odsuzuje rodiče těch dětí, že jim nedali možnost volby a vnucují jim něco, kdyby děti se měli sami rozhodnout, až budou dospělé. Já bych chtěla slyšet vaše zkušenosti a třeba i nějaké argumenty, aby třeba mnoha s kolegy diskutovat. Tak já nechám holky, aby si to rozmysleli, ale tohle je moje hrozně oblíbená otázka. Jednak mě absolutně pobořuje to, co říkáte, jak si vůbec někdo může dovolit vyjadřovat se k mému dítěti, když jsem se ho neptala, a vyjadřovat svůj názor, jako mě to přijde legrační. Tohle není v učitelově, já jsem učitelka, a tohle není v učitelově kompetenci. Ano, to je, překračuje absolutně to, co si může dovolit.
vyjadřovat se k filozofii dítěte a zpochybňovat ji, vyjadřovat se k výchově rodičů, aniž by se mě někdo na to ptal, to absolutně, já jsem z toho mám husí kůži, jako jak mě to namíchlo. Takže to bych řekla na úvod, to bych se hodně rozčilila, kdyby se tohle ke mně doneslo, tak to bych si udělala návštěvu do ředitelny. Nebo na celou schůzi pravděpodobně. Ale odpověď je velice jednoduchá. Žádný rodič, my většinou nechceme po rodičích, aby učili své děti nějaké všeobecné pravdy, aby jim předkládali celé politické spektrum a dítě si pak jako vybere. Jo? Nebo vzděláme děti ve všech světových náboženstvích a oni si pak jako vyberou. Absolutně respektujeme, že každá rodina vychovává své dítě ve své životní filozofii a v tom, čemu věří. To znamená, že automaticky vyžadují respekt k tomu, když se rodiče, kteří mají veganskou filozofii, rozhodnou samozřejmě své dítě vychovávat ve veganské filozofii. To je dneska filozofie. Postupně různé státy světa uznávají tohle jako filozofii, musí dokonce, prostě jsou státy, kde jo, dneska, když jdete do nemocnice, tak tam máte desatero, že musí prostě s vámi zacházet s ohledem na vaši životní filozofii, na vaši víru. A tohle je lidské právo, které prostě nemůžete nikomu ubírat. Takže abych neodbíhala. Co se týče možnosti volby, tak tohle je jedna věc. A druhá věc je ta, že si mám tu teorii, že veganství a veganská výchova je to, co ve skutečnosti vede a dává dítěti do budoucna mnohem větší možnost volby, než výchova neveganská. Naše děti moc dobře vědí, co to znamená, když si dají k obědu řízek. Nebo když si dají buchtu s vajíčky. Vědí, jak se vajíčka získávají. Vědí, jak se pěstuje v uvozovkách maso. Oni, až se budou potom postupně odpoutávat od svých rodičů, kteří na ně do určitého věku, tak jako ostatní rodiče, automaticky mají vliv, který postupně slábne, a ten člověk si přerovnává své hodnoty sám, tak oni potom mají prostě opravdu všechny informace. A s těmi všemi informacemi svobodně volí. A zatímco masožravé dítě opravdu neví, co znamená maso, co znamená vejce, co znamená mléko. Kdo z dětí slyšelo kdy brečet prostě krávu, které odvádí tele? Můj syn tohle viděl ve 3 letech a ví dobře, co znamená smetanová zmrzlina. To znamená, že až on jednou bude chtít si přerovnat své životní hodnoty, ty, co mu povídala maminka a ty, co vidí všude ve světě, tak to bude moc učinit opravdu svobodně s veškerým prostě zázemím těch informací. Takže asi tak bych to řekla já. Teď můžete mluvit. Já bych k tomu chtěla dodat, můj manžel je také učitel a ten šíří veganství, ale úplně jiným způsobem, než by si člověk představil, jak se to tak dělá všeobecně. Ten to dělá jednoduše tím, že je dobrým příkladem jak žákům, tak kolegyním, jediný muž mezi přibližně 50 kolegyněmi. A ve škole je znám jako učitel, co není nikdy nemocný. Takže je dobrým příkladem a ukazuje dětem, neříká jim, maso jíst je špatné a to nesmíš a podívej se, jak tam musí trpět ta zvířata, je to něco špatného. Právě jak jsi zmínila, nemůže mluvit rodičům do jejich výchovy, do jejich přesvědčení, do jejich hodnot, ale ukazuje dětem, jaké jsou jiné cesty, jiné možnosti. A dělá to i například takovým způsobem, že v posledních pár týdnů se rozhodl k tomu, že právě protože má i několik dost obézních dětí ve škole, ve třídě, že s nimi bude vařit zeleninové polévky. A takže sice tím
nepřevede děti k vegánství, ale ukáže jim, že tato možnost vůbec existuje. Já jsem zase to chtěla jakoby zase pojmout, takže já jsem zase v opačný jako roli, že nemám zkušenost jako já, jako učitelka, ale mám jako rodič zase k učitelům po praktické stránce. A Nelenka učitelka je výborná v tom, že respektuje přesně to, co my je děláme a věří v to, že to děláme jako dobře. Sice maso ona jí, ale ona jako žije zdravým životním stylem, takže má pro nás pochopení. A naopak, když třeba ve škole měli otázky typu domácí hospodářská zvířata, tak Nelince dala dokonce i jako prostor pro to, aby ona sama jim sdělila těm dětem, jak to má vlastně ona. Takže Nelince dává absolutní podporu a vlastně prostor ke svému vlastnímu projevu. Další věc je ta, že bílkovinama jsem se zabývala v době, kdy to bylo hodně jako pro mě nový a dneska už se tím vůbec nezabývám, protože bílkoviny jsou skoro všude. To je další věc. A ještě jednu věc jsem chtěla říct, ale jsem asi zapomněla. A ještě, jo, a ještě jedna věc je ta, že učitelé by si měli uvědomit, že to jsou stejní lidi jako my všichni dohromady. A já mám pořád kolikrát pocit, že když je jako role učitele, nebo když je učitel, tak má prostě pořád pocit, jako ty rodiče něčím jako nějaké, nevím, jak to řekla. Já vím, co myslíš. Mně se hrozně líbí, jak oni jsou ti profesionálové, no, kolem našich dětí. Rodiče jsou ti laici, kteří tomu nerozumí, a pak máte ty pediatry, to zase se milovala já, kteří tomu jako rozumí, tomu vašemu dítěti. Jo, oni ho vidí poprvé v životě, ale oni mu rozumí a vy mu nerozumíte a ubližujete mu. A podobně to mají ti učitelé, oni mají pocit, že oni už viděli tolik dětí, takže rozumí všem dětem a oni jsou ti profesionálové, ale oni samozřejmě nemají ten vztah k tomuhle dítěti, ten váš vztah jako rodiče. Takže to už je taková prostě deformace. Já bych opravdu to, co mi paní líčila, tak mám pocit, že to je jako 100 let zpátky. Tohle je strašně zvláštní, zastaralý přístup, který prostě se musí uchopit a jako pokud možno jako opravdu vykořenit dost rychle. No, opravdu to tak bude. Já jsem se už třeba ve školce, rozumíte, kde ve školce s 3,5letým dítětem jsem opravdu mohla být napadena z toho, že ho jako manipuluju. A ve školce, když jsem byla poděkovat tenkrát paní ředitelce, jak to hezky uchopila, že nám to tak hezky a automaticky okamžitě dovolila tu naši stravu, tak paní ředitelka mi řekla, já vždycky beru v úvahu, co je dobré pro dítě, mě rodič nezajímá. A to byl její argument pro to, že vůbec neuvažovala o tom, jestli veganskou nebo jakou jinou stravu, když on je vegan. Takže takhle bych si to představovala, pokud chtějí jako překračovat své prostě úlohy a pravomoce, tak spíš tím modernějším a víc respektujícím způsobem. Já jsem to už k tomu ještě chtěla teda říct tady k tomu tématu, že jelikož Nelenka má teda výbornou učitelku v tom, že teda některé věci třeba jako taky se o nás dozvěděla nově, tak mi se třeba strašně líbí, že my jsme vytvořili, a to jsem jako určila i svým způsobem já, že vlastně tu školu jako mám zájem navštěvovat já sama od sebe, jo. Že vlastně jakoby já to dítě předávám do nějaký instituce, kde se mi vlastně o to dítě starají. A vlastně požadovala, nebo nějak jsme se na tom shodli i s paní učitelkou, že vlastně mezi žákem, tou učitelkou a tím rodičem by měl být jakoby víceméně vztah nějaký. Ne jenom, že tam předám dítě a vy se mi o ně postarejte a naopak, ale přesně to, že rozvádíme i komunikaci a diskuze. Třeba paní učitelka se ode mě dozvěděla, proč nesouhlasíme se sbíráním kaštanů. Já nevím, jestli vás to téma jako zajímá, ale učitelka sama jako, i sama jako zjistila, že vlastně je na tom pravda a že vlastně to asi jako podporovat asi taky nebude. Že se třeba stává ve škole, že vlastně vyhlásí vlastně školní jako soutěž o sbírání kaštanů, a která třída vlastně nazbírá nejvíc kaštanů,
tak vlastně jakoby vyhrává. A vlastně já jsem učitelce řekla, že vlastně ty kaštany nechceme sbírat z prostého důvodu a to, že v době, kdy je zima, tak vlastně zvířata v lese nemají vlastně potravu. Tím pádem oni se sami dokážou, jakoby ty slabí jedinci a tak dále, jak to jakoby v přírodě funguje, tak se umí sami vlastně jako to slovo regulovat, děkuju. Takže vlastně slabí jedinci zemřou a tím pádem se to vyreguluje samo a tím pádem vlastně jakoby, nebo na to vezou ty kaštany, že my je tam vlastně dáme jako potravu, která tam v tu chvíli vlastně vůbec nemá být a tudíž vlastně je to jako blahobyt pro naše myslivce. Paní učitelka vlastně uznala, že mám vlastně pravdu a souhlasí s náma. Takže vlastně máme takovýhle vztah, která jako k učitelce. No. A ještě jedna věc je ta, že já sama jako neuznávám nepřirozenou autoritu, takže jsem učitelce okamžitě dala najevo, že takhle se mnou nemůže jako jednat. Nils by nám taky chtěl ještě něco popovídat to o jeho třídní učitelce. Najednou se stydím. Takže jeho třídní učitelka je sama vegetariánka, už starší paní. A ta je moc ráda, že má teď vegána ve třídě. Moc mu fandím. A například děti jsou, když něco dobře udělají, tak jsou odměnováni jako sladkostí nebo něčím. A ta vždycky kouká na to, aby Nils dostal něco vegánského, takže studuje vždycky důkladně všechno, co v tom je obsaženo. A vegetariánkou se stala už jako dost malé dítě, co mě tak povídala, kolem 4-5 roků, protože vyrůstala v řeznické rodině a viděla právě jak zvířata umírají a co se s nimi všechno děje. Já bych měl dotaz, čemu nakoupit. Ten první je, jestli se zajímají vlastně, jak spolužáci o veganství, jak se to řeší, jestli třeba někdo nepřesmívá. A ten druhý dotaz je, jestli kluci mají mezi slavnými veganskými osobnosti nějaký vzor, třeba. Jestli jako znají třeba nějaký slavný sportovce nebo vědce. Co? Yes. Die Frage war jetzt, ob dich vielleicht Kinder auch mal auslachen oder ob sie sich interessieren, was du isst, was. Takže my tady máme, než to maminka přeloží, tak já to přeložím pro kamery. Máme tady dotaz na kluky, jestli mají mezi slavnými veganskými sportovci nějakou oblíbenou osobnost a jak to chodí ve škole, jestli třeba se jim kvůli veganství někdo neposmívá nebo jaký mají vztahy tady v té souvislosti. Lachen dich vielleicht mal Kinder aus oder fragt lieber noch mal ins Mikrofon. Das war Frage an die Kinder, an dich. Was sagen die Kinder? Wie reagieren sie drauf, wenn du ein anderes Essen hast? Sind sie neugierig? Lachen sie dich aus oder sind sie eigentlich nett zu dir? Die meinen, es ist gut, weil dann haben die mehr Essen. Nils říká, že ve školní jídelně jsou děti rádi, že je Nils vegán, protože zbyde víc jídla na ně. Ale co já mám takhle, co se od něj dovídám, když o tom spolu mluvíme, tak jsem ještě nikdy nezažila, že by se mu kvůli tomu někdo posmíval. Marvin? Du bist so ein Sportler, Marvin. Hast du irgendwelche Vorbilder? Wen magst du am liebsten als veganer Sportler? Ich habe jetzt eine Frau, die mich schlecht zu ein Patrick Babumian, Patrick oder Patrick Babumian sagen. Patrick Babumian heißt du, ja. Kannst du das Mikrofon sagen? Ich möchte, dass du es auf Tschechisch sagst.
Teď se stydí už i druhej. Takže Marvin je náš sportovec a jeho obrovským vzorem je Patrick Papoumian. Was ist er eigentlich? Sportler. Und was hat er geschafft? Was ist er geworden? Der stärkste? Der stärkste Mann der Welt. Mhm. Nejsilnější muž světa. Mhm. Tak já se můžu ještě zeptat. Já bych měla takový dotaz, jako když teda děláte nějakou oslavu rodinou, třeba mám funkci narozeniny, tak když děláte nějakou party, jak na to reaguje okolí, jako třeba přijdou jeho kamarádi, určitě jdou jejich veganské jídlo a jak jim to chutná, jak na to reagují, anebo jestli to nechcou jíst, nebo jak oni na to reagují. Takže je to dotaz na například narozeninovou party, jak chutná kamarádům veganské jídlo, jak na něj reagují. Takže když děláme oslavu doma, tak je samozřejmě, ať je to rodinná oslava nebo s přáteli dětí, vždycky čistě vegánská oslava. Když děláme někde jinde oslavu, tak si objednáme svůj vlastní vegánský dort. Když jiné děti chcou něco jiného, tak jim to nezapřeme. Takže většinou máme velký vegánský dort a pro ty, co se jim to moc nelíbí, tak si můžou dát i něco jiného, ale většinou je to, zůstane většinou jenom u vegánského dortu a pak nějaké hranolky nebo něco takového. Krásný zážitek jsme měli u loňské oslavy narozenin, to měl Marvin 7 let, kde jeden jeho kamarád, to jsme měli objednané dva vegánské dorty. Poté, co snědl obrovský kus prvního vegánského dortu, prohlásil, ten dort, ten mě vůbec nechutnal, já musím ještě i ten druhý ochutnat. Snědl zase obrovský kus, takže si myslím, že to byl úspěch. No, já si myslím právě, že kdybych dělala asi jako narozeninovou oslavu pro neveganské děti, tak bych právě totálně se vykašlala na nějaké zdravé věci a nechala bych si napíct od kamarádů, kteří jsou úžasní v dortech a zákuscích a to opravdu vůbec nikdo nepozná. Naopak je to jako chuťově ještě lepší, vy když si uvědomíte, že máte jako kokosovou šlehačku nebo prostě cheesecake, který není teda z toho prostě vaničkovýho tvaru, ale je udělaný jako z kešu a nějakého jako luxusního francouzského sojového jogurtu, tak prostě... Takže si myslím, že by to vůbec jako nejenom, že nikdo nepoznal, ale ještě, že by to chutnalo. Takže asi jednou za rok bych udělala něco takového a vůbec bych se nebála. Jenom jste byli, když se ptám, jako třeba my něco uděláme, dáme to někomu pochutnat na něm z principu, že je to prostě zdravý. Fůj, to je zdravý, to my nejíme. No právě, tak říkám, že to vlastně vůbec nemusíte dělat zdravý. Jo? Klidně jim to nacpěte, jako... A tak to je problém. Takže tak. To mě překvapilo, když jsme nechali Nilsovi k narozeninám udělat dort se sníženým obsahem cukru a slazený v podstatě jenom březovým cukrem, že děti, které normálně se cpou sladkostmi, je to na nich tedy i vidět, po nějaké době prohlásili, ten dort je nějak moc sladký. Byli jsme překvapeni. Jo. Já mám tamhle vzadu ještě dotaz, tak ještě to už asi bude poslední, že? Tak poslední dotaz, prosím. Mě by zajímá ta otázka na druhé straně, když spíše vegánský dítě pochází větší normálně se zdravím. No, dobře. Takže jak to vypadá, když pozvou vašeho vegana na veliký masožravý večírek? To zní jako noční můra, tak jak to řešíte? Tak my to třeba řešili tak vždycky, že jsme na Lince prostě vybavili celý ten její, jako všechny ty věci jsme prostě, nebo většinou jsme to udělali, takže jsme se zeptali rodičů, co tam vlastně jako mají. A snažili jsme se to na Lince udělat jako podobně, něco třeba chlebíčky a tak, a odnášela se to na oslavu. Někdy se stalo, že to Nelča přinesla zpátky, jakože třeba půlku dortu, protože je pravda, že teda jako dneska ty děti masáckých rodičů
jsou opravdu jako pohrdaví těm jídlem veganským. S tím zase mám zkušenost já, že víceméně jako se i ve škole vlastně všude, co mám zkušenost, tak ty neveganský děti nemají moc zájem o veganský jako věci. Už jenom z principu, že fakt jako vývojná lince, že je veganka. Kdyby to asi nevěděli, tak by asi problém nenastal žádnej, ale tím, že Nelinka prostě to i řekne sama, jako že je veganka, že tohle je veganský, tak už vlastně jako setkáme se s tím, že máme vlastně tuhle zkušenost, že ty neveganský děti to vlastně řeší. Tak buď to jako sní společně, anebo se to přinese zpátky domů, ale většinou to přizpůsobím tomu, jako těm věcem vlastně, který ty děti tam mají na té oslavě. Takže problém s tím nemáme. Takže my musíme končit, protože máte další program. Já chci moc poděkovat všem třem dámám, že přijeli i nemocný a zdaleka. Udělali si čas a určitě to bylo moc zajímavé a povídat bychom si mohli ještě hrozně dlouho. Chtěla bych vás pozvat, pokud máte nějaký známý s dětmi, tak jako od 3 let nahoru, tak za 14 dní budeme mít v sobotu speciální dětský program. Bude to úplná novinka na Vegan Festu, bude to paralelně s tím hlavním programem. Tady bude dětská divadelní dílna, která bude tak slaboučce pro zvířátkově, pro vegansky zaměřená. Nemusíte se bát, nebude tam nic strašidelného. Takže kdyby děti chtěly prostě tvořit a hrát si a vymyslet si vlastní divadlo a vlastní masky a možná to bude i s nějakýma dobrotama, tak pozvěte z řad vašich známých, koho by to mohlo zajímat. Pokud by vás tohle téma zajímalo, tak určitě na letošní beseda bude taky ještě ke zhlédnutí na YouTube, na stránkách Veganfestu a tam dohledáte i ty loňské. Takže komu se to zalíbilo, může si pouštět ještě hodiny jiných besed. A jinak doporučuji třeba facebookové skupiny vegan maminkovské, tam to většinou nebývá tak jako na klasických veganských facebookových skupinách, tam se hádáme míň a dostanete i nějaké rady. Takže ať se daří s vlastním veganstvím a veganstvím vašich dětí. Mějte se moc hezky. Thank you.